Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Výstavu díla malíře Josefa Navrátila, jedné z největších osobností českého umění 19. století, můžete v těchto dnech vidět v galerii U Bílého jednorožce v Klatovech. Byl to autor, který se narodil v roce 1798 a vlastně jeho tvorba spadá do období, které dnes nazýváme Biedermeierem. Maloval krajiny, maloval žánrové obrázky, maloval zátiší, měl velkou malířsko-dekoratérskou dílnu, která ho vlastně živila a volné tvorbě se mohl tedy věnovat zcela nevázaně ve svém volném čase, ale jeho jak krajiny, tak figurální práce jsou opravdu dneska jedny z nejvyhledávanějších a představí skutečně vrchol koloristického umění v české malbě 19. století. Příští rok uplyne 220 let od jeho narození a tato monografická přehlídka, kterou připravila galerie Klatovy-Klenová, připomene v širokém kontextu jeho tvorbu, a to včetně řady prací, které byly dlouho považovány za nezvěstné, nebo jsou dnes uloženy v soukromých sbírkách. Je to skoro jako když si otevřete bomboniéru, protože i tahle ta výstava mě připadá tak trochu jako bomboniéra. A i na jednom z těch bombonků, protože jsme tady v tom Pošumaví, je zobrazený pohled na Šumavu a je tam malý a velký ostrý prsa Matky Boží. A to bych vám dala za takový jako malý úkol, jestli pak ho tam najdete. Výstava je koncipována po velkých tematických celcích. V první patře galerie Klenová je představená Navrátilova krajinomalba. Jsou to krajiny, ke kterým se inspiroval na svých cestách do švýcarských a rakouských Alp i práce, které vznikly v severní Itálii. Pak jsou tady práce, kterým se inspiroval při svých cestách na Šumavu a do Krkonoš. Velmi rád jezdil k mumlavským vodopádům, několikrát je zachycoval na svých malbách, stejně jako různé pily a mlýny, které byly tenkrát tematicky velmi populární. Velký soubor je tady kvašových krajin. Jsou to brilantní, nádherné práce, koloristicky hlavně, brilantně zpracované, nejrůznějších ideálních krajin, které dřív byly seskládávány do takových sestav v měšťanských šlechtických salonech. V druhém patře hned při vstupu uvidíte novou akvizici Národní galerie. Je to nádherný portrét Josefa Navrátila od Jaroslava Čermáka, jednoho z největších českých autorů 19. století, který zaznamenal velký úspěch i v Paříži. Výstava dále pokračuje figurální a žánrovou malbou, zátiším a dekorativními pracemi v druhém patře. Velmi zajímavou kolekcí, která vlastně se doposud příliš nevystavovala, jsou dekorativní práce Navrátilovy. Podařilo se nám jich na tuto výstavu zhromáždit téměř 20 a jsou to opravdu jedinečné ukázky prací, které Navrátil dělal pro různé měšťanské domy a zámky, které zdobila jeho malířsko-dekoratérská dílna. Bohužel většina těchto staveb byla zničena v rámci nejrůznějších asanací nebo přestaveb, ale přesto se některé práce podařilo sejmout ze zdi a dnes máme možnost je na této výstavě vidět. Pokud máte zájem celou výstavu zhlédnout s komentovanou prohlídkou, pak máte možnost ještě jednou, a to 16. prosince. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.